Takže Vašku, nedá se říct, že bychom v tomhle zápase hráli špatně. Nějak jsme zvlášť nepropadli, ale bohužel jsme opět nedali gól a zase nemáme žádný bod. Čím si to vysvětluješ? Nevím, no. Dostali jsme góla vlastně na konci přesilovky, že jo, vlastně už jsme hráli prakticky v pěti a Duda to tam dal vlastně naslepo. Ten to dal, Vlasák to dal do prázdný, že jo. Nevím, no. Šance jsme měli nějaký, ale zase ta koncovka, no. Hráli jsme dobře dozadu, moc jsme je nepouštěli, přes střední pásmo jsme procházeli, dá se říct, akorát ta koncovka, no, zase. Právě, zdálo se, že vlastně víceméně do útoku se samozřejmě hrneme jako vždy, ale bohužel, aspoň já si myslím, že tam byla vlastně žádná vyložená šance, tam nebyla. Co vlastníš? No, vyložená ne, ale šance byly. No, je to takový, že jsme to tam nedošťouchali, no, že se to tam motalo na brankovišti, chodili střely přes beka a prostě nepropadlo to tam, no. Je tam konkrétně na tebe, ty momentálně hraješ, působíš i v Berouně, i na Kladně, hrál si i za juniory, dokud ještě hráli. Je to pro tebe zápřah? Zvládáš to fyzicky? No, zápřah to je hodně velký, já jsem vlastně teďko odehrál v 11 dnech 7. utkání, že jo, asi nějak tak zhruba, no a ještě, jestli půjdu v sobotu za Beroun, pak ve středu, no, budu to vlastně pátek, sobota, junioři, budu toho mít až. Tak Patriku, mysleli jsme si, že se rozloučíme před olympijskou pauzou výhrou, ale bohužel se to nepodařilo. A opět 0 gólů. Co to? Už to trvá víc zápasů vlastně. Myslím si, že se zlepšujeme ve obraně, ale v tom útoku nám tam nic nepadá. Snažíme se střílet, jo. Aspoň pomohl by nám nějaký ten odražený puk nebo nějaký ten horší gól, aby jsme se nakopli a začali dávat těch víc gólů, protože bez góla se vyhrát nedá. Asi je v tom je trošku smůla, protože ty jsi tam měl třeba takovou šanci, ale bohužel ti to trošku uteklo mezi nohama, je to tak? Je to tak, odrazilo se mi to vlastně mezi nohy, ale to vlastně byla moje chyba, že jsem si třeba neodstoupil, jo, a ten puk bych tam potom dorazil, takže určitě se nechci vymlouvat na nějakou smůlu. Jaký bude teďka plán v té pauze, kromě toho zápasu s Vladivostokem? Tak my máme teď 3 dny pauzu a pak se přesuneme do Liberce, kde budeme mít to 4denní soustředění a odehráme vlastně tam ty zápasy s Libercem a s Vladivostokem, myslím.